Čau lidi, jsem Tomáš Adam a dneska tak přijal moje pozvání Pavel Calta. Čau, čau. Čau. Ale myslím si, že právě jakoby je málo pozitivna mezi lidma. A proto se snažím tu hudbu směřovat tak jakoby hluboce, tak i do pozitivna, protože všude samý teroristický útoky, všude samý zprávy o tom, že tamhle válka bude a různý negativní, že se někdo naboural. Prostě zprávy to do nás hustějí ve velkým. Ten čas hrozně rychle jede a každý vlastně máme jeden život na to, aby jsme prostě tady zanechali něco po sobě, aby jsme tady, aby jsme ho prožili, aby jsme zažili co nejvíc zážitků prostě a je hrozně důležitý mít rád sám sebe. Takže jakmile lidi začnou mít rádi sami sebe, tak ten život bude jiný, ten život se změní, lidi budou jiný, všechno bude skvělý.